případě toho prvního projektu, který bych chtěl představit, jedná se zase o jedno z těch velkých center, které v rámci programové výzvy řešíme napříč všemi vlastně institucemi, nejen rezortními, ale v případě Divlandu, teď, jo, ukazuju správně, se týká, ten projekt řešíme v rámci 11 institucí, přičemž tedy VUKOS je tou lídrovskou institucí, ale snažili jsme se do něj zapojit vlastně všechny relevantní instituce, které z pohledu péče o krajinu, v monitorování biodiverzity, její vyhodnocování a následně i uvádění nějakých opatření do praxe by zkrátka mohly být přínosné. Proto ten projekt je zkrátka celkem široce rozkročen i z hlediska zapojení nebo prostě charakteru spíš práce těch jednotlivých organizací, institucí a témat, kterým se věnují. Já jsem ten projekt vlastně už těch předchozích ročnících vždycky představoval, nebudu teda zabíhat znovu do podrobností, ale pro ty z vás, kteří tu třeba v těch minulých letech nebyli, tak jenom zmíním ten základní koncept, kdy většinu těch problémů, otázek nebo úkolů vysloveně formulovaných ze strany MŽP řešíme na celorepublikové úrovni, tak abychom dodávali zkrátka plošně využitelné výsledky, ale je logické, že celou řadu úloh už z povahy vlastně toho problému musíme řešit třeba jenom v nějakých pilotních územích, v nějakých modelových lokalitách, ale i tam se snažíme, aby ta modelová území splňovala prostě kritéria nějaké zobecnitelnosti, extrapolace opět na úroveň celé republiky, takže jsou to typicky nějaká prostě reprezentativní třeba povodí, typy ekosystému a podobně. A z hlediska toho metodického uchopení projektu se vlastně většina těch dílčích pracovních skupin, to jejich řešení se odehrává v krocích, kdy nejprve popíšeme, identifikujeme ten současný stav na základě třeba hodnocení toho dosavadního vývoje, identifikujeme trendy změn nebo prostě vývoje těch problémů, které řešíme, případně i modelujeme nebo predikujeme další vývoj a na základě tady toho souhrnu poznatků provádíme nějakou syntézu, snažíme se navrhnout nějaké prostě agregované indikátory, zjednodušené ukazatele těch trendů změn, abychom nemuseli znovu zkrátka opakovat nějaká rozsáhlá třeba monitorovací šetření a na základě těch poznatků potom navrhujeme konkrétní opatření adaptační, mitigační, které typicky se vztahují teda k biodiverzitě, krajině, i konkrétním ekosystémům a třeba hospodaření nebo nakládání s nimi. Já jsem v minulých letech vyzdvihoval třeba právě ta témata krajiny, mluvil jsem o agroekosystémech, o invazích. Letos bych se zaměřil zase na teda jenom vybrané z těch bloků, které máme vůbec čas nebo jako možnost představit, protože vlastně v obou těch jednotlivých pracovních skupinách, ať už je to tedy krajina nebo biodiverzita, které se tedy objevují i v názvu toho konzorcia nebo toho výzkumného centra, tak vlastně funguji i jako koordinátor jednotlivých balíčků, ale zmíním i velmi zajímavé výsledky téhleté třeba skupiny lesní ekosystémy, agroekosystémy a půdu představil ty dílčí výsledky představil velmi hezky Kuba Houška, kolega z VUKOZu a invaze, to je jako možná, kdyby jsme tady s Petrem Muselem zaspomínali na kick-off meeting, kde kolega Pergl označil všechno, co nejsou invazní kytky jako chlupáči, tak bychom jako mohli zvesela zaspomínat na tyhle jako aspekty třeba právě biologických invazí, ale k ním se zkrátka nedostaneme úplně. Dovolte teda nejdřív, abych představil krátce nějaké dílčí výsledky, postup řešení v případě té pracovní skupiny, kterou říkáme rezilientní krajina, kterou vede Katka Pixová z ČZU. Tam zase každá ta pracovní skupina se nám rozpadá do nějakých pracovních balíčků, tyto zase do nějakých aktivit a já tady jenom stručně představím ten první pracovní balík, který vede Markéta Šantručková od nás z VUKOZu, kde se zabýváme vlastně právě tím hodnocením dosavadního vývoje, identifikací aktuálních trendů změn a na základě toho se snažíme popsat nebo vymyslet nějaký ideální systém hodnocení krajinných změn
tak aby jsme zkrátka mohli opakovatelně popisovat, vyhodnocovat ty konkrétní trendy. Jde nám o to v zásadě popsat nějaký vývoj krajiny, příběh, dejme tomu od 50. let, kdy se dramaticky změnila krajina nejen z hlediska prostě jeho intenzity, jeho využívání, ale i struktury ve smyslu prostorového uspořádání nad prostorovou databází, kterou nazýváme Topolandius, který zase rozvíjí nebo zpracovává odbor Kuby Houšky na VUKOZu v Brně, tak můžeme vyhodnocovat tady ty konkrétní procesy změn od 50. let napříč těmi klíčovými časovými horizonty 90. let a zásadní proměna, že prostě jako režimu společnosti, rok 2004, co by vstup tedy Česka do Evropské unie a potom nějaké horizonty nejbližší tedy současnosti, není to teď prostě úplně aktuální, ještě další horizonty budou zpracovávat, ale na základě třeba těchto trendů jsme schopni popsat ty zásadní změny, ty dlouhodobé trendy změn, které se tu odehrály z hlediska třeba zatravňování, zalesňování, nebo právě urbanizace, suburbanizace, že leckdy pro nás třeba bylo překvapivým zjištěním, nakolik prostě ten rozvoj zástavby, zastavěných ploch byl zkrátka intenzivní už v tom období třeba mezi 50. až 90. lety, nebo 80. lety, jakkoliv se většinou třeba učíme v rámci nějakých třeba přednášek jako suburbanizaci, že ten hlavní raketový nárůst nastal až třeba v 90. letech a takový ten přesah do té volné krajiny je typický právě spíš pro tenhle ten poslední rozvoj. Nezajímá nás jenom to prostě plošné vyjádření, co v co se změnilo, ale zároveň i to prostorové uchopení změn, zkrátka, kde dochází třeba pozvolným třeba nárůstem zástavby nebo prostě zatravňováním, kde dochází k proměně té prostorové mozaiky, uspořádání jednotlivých plošek v krajině, kde vidíme, že třeba na tomhletom indikátoru hustota okrajů vidíme ten polarizovaný, ty polarizované procesy, že zatímco někde dochází vlastně k snížení toho té mozaiky, no, jemnosti té mozaiky, jinde naopak vlastně dochází k unifikaci, homogenizaci uspořádání toho krajinného pokryvu. Snažíme se tedy o vyhodnocování těch změn krajinného pokryvu i nad databázemi, které jsou volně dostupné, umožňují nám srovnání s Evropou. Příkladem toho je známé Corinne Land Cover, tady se nelišíme příliš od toho, co zpracovává vlastně Cenia, ale opět i zde vedle těch jako kategoriálních změn, zase takzvaných land cover flows, co v co se nám změnilo, na jakých územích nás zajímá, teda zase identifikace těch hlavních trendů, kam jsou směřovány ty masivní procesy, třeba zatravňování v 90. letech, případně třeba zase suburbanizace, ale opět nás zajímá i změna toho prostorového uspořádání, té prostorové mozaiky, v podobě prostě indikátorů, jako je počet plošek, hustota okrajů, průměrná velikost plošky, Shannonův index diverzity, zase ve smyslu nějakého prostě nějaké heterogenizace nebo zvyšování, snižování diverzity krajinného pokryvu. A opět i zde vidíme prostě to nerovnoměrné rozmístění, rozlišení. Nepracujeme jenom s těmi prostě databázemi relativně hrubými, typu Corinne Land Cover, ale i pro specifické typy ekosystémů identifikujeme třeba tak jakési hotspoty těch prostě největších plošek třeba zemědělských pozemků v případě LPISu, v případě přírodních biotopů, zase pracujeme s vrstvou mapování biotopů a konsolidovanou vrstvou ekosystému a podobně. Takovou specifickou ještě specifickým výstupem nebo aktivitou, kterou řešíme v rámci tohle prvního balíku, jsou historické struktury v krajině. Je to taková specialita, kterou se zabývá právě kolegyně Šantručková a její tým, kdy vlastně jsme pořád naráželi vždycky při jako různé evaluaci krajiny, jejím hodnocení na velmi takový jako pochybný termín krajinný ráz, jeho ochrana a podobně. A troufám si říct, že tohle je velmi zdařilý pokus o identifikaci těch historických struktur krajiny, které jsou často nositelem právě toho specifického krajinného rázu. Takže tohle je vlastně jeden z výstupů, který byl připraven právě v letošním roce. Píše se teď nějaký článek, nebo už možná submitován článek, který zachycuje právě tenhle, jak tu metodiku, tak ten výsledek prostě i do té akademické úrovně. Druhým balíkem, nebo spíš pracovní skupinou, kterou řešíme, kterou vede kolega Kamil Král z VUKOZu, jsou lesní ekosystémy. To je, jak on to s oblibou nazývá, úplný pytel blech, kde zkrátka se řeší celá řada úplně konkrétních specifických úkolů,
vrcholu problému, které trápí naše lesy, až po opravdu takové strategické vize, jak vlastně z lesy, nakládání z lesy, jejich hospodaření by mělo vypadat. Ale i tam právě ty návrhy opatření potřebujeme opírat o robustní data, prostě analýzy založené nejen na nějakých třeba lokálních studiích. A hezkým příkladem toho je vlastně shromáždění data, letokruhových databází napříč prostě asi tisíci lokalitami napříč republikou, které dosud vlastně fungovaly nebo byly sbírány a vyhodnocovány na těch jednotlivých institucích. Tu něco tady kluci na ČZU, tu prostě na Mendlovce v Brně, něco prostě zase tady Vrškovci, že jo, z Brna, něco Vašek Tremel na přírodovědě, takový ty jednotlivý týmy. Ale tohle to je právě jako díky tomuhle tomu projektu se podařilo všechny tyhle ty databáze řádově prostě výsledky z 20 tisíc stromů dá dohromady a na to vlastně jako popisovat tu růstovou odezvu napříč těmi hlavními hospodářskými dřevinami, nebo obecně tedy dřevinami, které vlastně jako budují naše lesy z pohledu tedy změn klimatu. V návaznosti na to potom vznikají třeba takové aplikované výstupy, v tom případě pro mapa klimatického limitování růstu buď srážkami, nebo teplotou, nebo nějakou kombinací prostě tohodle toho stresu. Tím výstupem by měla být právě predikce pro následující 30-leté období pro těch 5 hlavních hospodářských dřevin. Velký zájem o to projevili třeba kolegové z Lesů ČR, prostě diskuze probíhá s úhulem a podobně. Podobně zajímavou informací, kterou jsem už z části prezentoval teda i minulý rok, je vlastně hodnocení biogeochemické odezvy zase lesa, lesních ekosystémů na procesy, které tedy na té krajinné úrovni probíhají. Tuhle tu aktivitu lídruje kolega Filip Oulehle z České geologické služby. A to, co je vlastně tím prvním výstupem, který byl dotažen v uplynulém roce do samotného výsledku, jsou modely atmosférické depozice síry a dusíku. Tohle to je příklad třeba za to historické období, ale opět tím výsledkem je model na základě klimatických scénářů, jak bude vypadat právě jako depozice těchto kritických faktorů nebo těch kritických prvků do budoucna, jakým způsobem nám budou omezovat právě ony vlastně růstové poměry, kdy vidíme už z téhleté dosavadní dynamiky, že zkrátka tady ležou prostě dramatický pokles pH lesních půd v případě teda 70. 80. let a tady vidíme odezvu o něch nebo prostě růstových charakteristik, které zjevně na to reagují. Takže nejen zkrátka limitace teplotou, srážkami, ale právě i těmi biogeochemickými vlastnostmi můžeme v tomto ohledu pozorovat. Zase zajímavým ještě prvkem, který je hezky ilustrován na tomhletom grafu, kolegové v rámci hodnocení vlastně stavu přírodních stanovišť a biodiverzity právě v těch lesních ekosystémech vyhodnocují posuny v těch základních typech lesní vegetace a vlastně z těch analýz, opakovaných analýz zase vysokého počtu vegetačních snímků na hned několika prostě typech zase stanovišť, popisují právě ten celkový proces, ze kterého vyplývá, že nám vlastně v těch přirozených lesích ubývají přirozeně tedy jehličnany, přibývají naopak listnaté stromy. Vidíme zkrátka nějaké jako vyhodnocení, které prostě na tomhletom počtu už skutečně má nějaký průkazný vliv, takže, nebo prostě výsledek. Takže vlastně i z hlediska těch přirozených, té přirozené odezvy sledujeme na skutečných prostě datech z terénu tenhle prostě proces těch postupných změn. Poslední balík, který ještě stihnu představit, je téma, kde se věnujeme vlastně hodnocení biodiverzity, jejímu monitoringu, ale opět tady jako stihnu představit jenom aktivity, které se zabývají modelováním biodiverzity, jejím vlastně predikcí na základě nějakých proměnných, se kterými pracujeme. Přeskočím to asi klidně někdy na základě nálezových dat, charakteristik prostředí, potom jsme schopni modelovat, vlastně predikovat potenciální distribuci vybraných druhů. Tady teda navazujeme jednak na už jako provedené nějaké analýzy, jak v týmu, který vede Petra Šímová na ČZU, tak my na Vůkozu a tím příkladem
vlastně může být to prosté porovnání té reálně zachycené biodiverzity, tak jak to vidíme v tomhle, v těchto třeba případech, to mám obavu, jestli jsem třeba tady to, ten nejvykřičenější případ diverzity plazů neukazoval už loni, ale zkrátka vyplývá z toho, že naše vlastně představy o tom, kde biodiverzitu, jak zachytíme, jsou většinou vlastně řízeny tím mapovacím úsilím, tou intenzitou mapování, které probíhá ani ne tak vlastně těmi vlastními podmínkami, ale tím zkrátka, jaký počet návštěv nebo jaký třeba monitorovací projekt se nám podařilo uspořádat tady v rámci HKO Křivoklátsko, kde doslova prostě plazologové pročesali, kde jaké křoví a hromadu prostě kamení, zatímco třeba někde já nevím, v jiných částech stejně hodnotných zkrátka těch návštěv toho monitoringu tam proběhlo významně méně. V jiných případech pak třeba vidíme nějaký podivný pattern toho prostého přetavení těch dat díky nějakým prostě znepřesňovacím nebo znepřesněným polohám. A takže vlastně ta informace, kam máme směřovat třeba to, jak mapovací úsilí, ale i ten ochranářský prostě jako effort, tak pokud bychom se řídili těmito daty, tak vlastně nejsme schopni asi se rozhodovat správně. Takže tím přístupem k tomuhle tomu modelování, nebo přístupem k tomu, jak se vlastně dobrat mnohem asi relevantnější informace, je to prediktivní modelování, kdy my na základě výskytu druhů s nějakou významnou informační, prostě indikační nebo ochranářskou hodnotou, predikujeme jejich potenciální rozšíření a na základě prostě potom nějakých syntéz jsme schopni definovat nějaké klastry biodiverzity, prostě lesní, já nevím, vázané na mokřadní vodní prostředí, na nějaký prostě vertikální nebo území třeba s vysokou geodiverzitou, to znamená s nějakou vysokou vertikální heterogenitou nebo prostě substrátovou pestrostí a tam tomu mnohem lépe přizpůsobovat potom tedy ten mapovací to mapovací nasazení, charakter monitoringu a potom vlastně i teda případné vyhlašování nových chráněných území, jak jsme se zavázali třeba v, nebo zatím to asi návrh, prostě navýšení územní ochrany na 30%. Tím prostým porovnáním potom, kde zkrátka ta území byla nadhodnocena, mapována, prostě, nebo kde zkrátka to mapovací úsilí bylo vysoké a jako ta data vlastně o té reálné biodiverzitě mohou být nadhodnocena a kde naopak mohou být podhodnocena, no a ukazují nějaký rozdílový mapy. Tak, stihl jsem to krásně v limitu, takže díky. Perfektně, děkujeme moc. Děkujeme i za zajímavou přednášku. Je vždycky hezký vidět, jak se ten Divland jako posouvá, protože většinou tady, že jsi s touhletou úvodní přednáškou, kde vlastně přibývají nový a nový mapičky a to. Jsou tady dotazy. Jedna, všiml jsem si, že na mapě optimálních podmínek pro smrk nebyla žádná zelená. Jak jsi tam měl asi takovou tu s těma modrýma flekama? No. Zkusím vrátit, kde pak to bylo. Jo, tady. No, ona totiž optimální růst přírůstu za optimálních podmínek. No a tady to je možná, to je chyba v tom smyslu, že tahle ta část legendy tady nemá vůbec být. Aha. Já jsem to zredukoval, tu informaci, proto, abych prostě tady se příliš okolo to nezacyklil. Ta mapa nám vlastně ukazuje. Někde v Moravskoslezském kraji možná jako jsou. Ne, myslím, že to je jenom na téhleté škále limitace teplotou a suchem. Jo? Že vidíme, že na prostý většině území tady prostě, že v vysokých nadmořských výškách logicky ta limitace je teplotou, když to na většině dalšího území se nám jako dramaticky navýšila ta limitace suchem, která na těch mapách vlastně, který odrážely třeba ten předchozí stav zdaleka takhle. Prostě a ty bílý plochy v podstatě znamená, že tam ta limitace těma dvěma faktorama není. Jo, a nebo tam neroste smrk, nebo tam prostě jako něco jiného. V Čechách by nerost někde smrk. No dobře. No tak třeba tam, já nevím, chybí úplně prostě tady Doupovský hory nebo nějaký části prostě Moravy. No. A druhá otázka, teda tady byla asi taky na mapu. Bílé plochy na mapě krajinného rázu znamenají, že tam není žádný historický
A to má být krajinný ráz asi. Jo, no takhle, to je spíš, ono to není úplně mapa teda krajinného rázu. Ona se přesně jmenuje, teda, jak ji kolegyně nazývá, potenciální výskyt vybraných typů historických kulturních krajin. Jo, což samozřejmě už jako co to je, teda historické kulturní krajiny bychom mohli diskutovat. Ale zkrátka na základě třeba přítomnosti nějakých konkrétních prvků v krajině, ať už jsou výsledkem prostě třeba zemědělské činnosti nebo nějaký minulý, já nevím, těžby, prostě komponovaný krajiny, třeba šlechtických sídel a jejich širokého okolí, tak na základě teda téhleté identifikace jsou vymapovány teda tyhle ty typy, ale není to prostě úplně reálný stav, je to spíš potenciál, kde teprve, že není možný prostě provádět plošné ověřování toho reálného výskytu nebo spíš stavu těch struktur v krajině všude, tak jsou vymezeny teda prostě tyhle ty klastry, mapuje se to v síti kilometr, nebo jeden kilometr na kilometr, protože to je taková naše základní referenční plocha. A neznamená to zkrátka, že teda v těch bílých místech, nevím, jestli ten tedy jako dotaz jsem pochopil správně, že bychom tam nemohli mluvit o krajinném rázu. Že? Krajinný ráz zkrátka nějaký má i prostě, já nevím, důl ČSA nebo prostě tady nějaká poušť prostě agrární na Moravě. Jo? Ale jde o to, jestli ho teda vnímáme jak pozitivně nebo ne. Tadyhle ta mapa by měla ukazovat, že zkrátka třeba tady v nějakých jako hnědých oblastech nebo tak je to území se zachovalo třeba mikrostrukturou té původní zemědělské krajiny, nějakých prostě krajina plužin a podobně. Yeah.